Je to tady. Mega vánoční opening v Brawl Stars. Na komunitě na YouTube jsem se vás zeptal, jestli chcete opening, a bylo tam přes 2000 lajků. Potom jsem se vás ale zeptal i na Discord serveru a tam bylo přes 300 fireů. Pokud byste tam ale dali 666, tak otevíráme vše. A tím vám chci říct, ať všichni na Discord dorazíte, protože tam brzy bude hlasování další. A to bude jak o openingu, tak i o soutěži, o Brawl Passy a gemy. Takže na Discordu byste určitě měli bejt, abyste se mohli účastnit soutěží a taky tam v oznámení pořádně hypovat tyto příspěvky. Pokud se vám Megabox Opening bude líbit, tak sem určitě dejte like, a pokud zde bude 10 000 lajků, tak budeme mít velký, ale že velký pokračování i se soutěží a i překvápkem, který bude v podobě dalšího videa, a to se dozvíte na Discord serveru, takže určitě tam buďte, určitě se přihlašte, stáhněte si aplikaci a buďte tam, ať máte všechny oznámení a nic vám neunikne. Čau ty lidi, tady Jakub Destroy, tam vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dnes je to mega vánoční opening, kde budeme otevírat oferky podle toho, jak jste hlasovali, jak jste lajkovali. No a to podle toho, jak jste lajkovali a hlasovali, tak se to může zvrhnout i v příštím videu. Vítám vás u tohoto vánočního videa, doufám, že si užíváte Vánoce, a taky pokud dnes pod stromečkem budete mít nějaký vánoční nebo jakýkoliv můj merch, tak určitě nezapomeňte označit na Instastories, ať to vidím, ať se můžu kouknout, ať vás můžu přesdílet, ať mám radost z toho, co tam máte, a samozřejmě přeju vám šťastný a veselý Vánoce i šťastný nový rok, ale videa nekončí, já pro vás dělám videa skoro každý den, takže můžete čekat videa i v průběhu vánočních svátků až do konce roku, takže ať na to nezapomenete. No a doporučuji vám být na tom Discordu, protože budeme tam teď i společně natáčet, udělám si konečně na to volno v těch vánočních svátcích, budeme jak natáčet celým Discordem, tak to dlouho slibuju i členům, kteří budou hrát o... Dlouho se netočilo, takže tam budou jako celkem mastný ceny. Někteří, kteří prostě budou hrát dobře, tak můžou i vyhrát jako něco hustýho. Nebudu to spoilovat, všechno o vánočních svátcích. Buďte na Discordu, mějte zapnutý oznámení a užijte si dnešní video a mějte tam like, mějte odběr a buďte ready na to, co nás čeká. Let's go! Jo, ještě upozorňuji, tohle intro natáčím jakoby po videu, takže uvidíte, že jsem byl trošičku ospalej, ale to uvidíte sami. Jsem trošku ospalej, nebudu lhát, jsem po sprše a mám úplně zalepený oči. Ale to nemění nic na tom, že máme v shopu asi 8 minut na to, aby jsme to stihli, protože oni to prostě dali na 8 a ne na 9, jak jsem si myslel, takže to prostě mega nestíháme. Nicméně začneme tady tímhle, rychle, musíme najít Serge, protože Serge už chci dlouho vylepšovat, tak, confirm, pojď. Plesk, OK, teďka rychle na Sergeovi, musíme zjistit, kolik nám tam toho chybí, ještě nějakých 500, OK, v tom případě potřebujeme tady tu největší oferku a potom doufám ještě stihneme jednu, ne, napřed stihneme tu vpravo a pak stihneme tu vlevo. Já tě sundám, pojď, ne, ještě jednou, pojď, ne, ještě jednou, jo, vyhrali jsme to, nice. 26. level, a co tebe, pojď. Ne, dobře, tak ještě, ne, třetí pokus. Tak to už si budeme muset vylepšit. Obratnost, zdrolo jsem si tady šetřil coiny a výdrž, protože jsem lučišník a potřebuji podle mě nějaký štěstí, to jsem tady nevylepšoval vůbec. OK, už jsem utratil asi přes 2000 zlaťáků, který jsem si tady šetřil. To si děláš srandu, já jsem ještě horší než předtím, kámo. Yes! Nice. Dámy a pánové, dnešní video je sponzorované hrou Shakes and Fidget. A tady tuhle hru můžete hrát jak na prohlížeči, tak i v telefonu či tabletu. A jak vidíte, tak teďka je tady vánoční den, mám tady čepici a v hospodě je plno různých bonusů, které tady teďka můžete mít. A vy víte, že jsem vám říkal, že budu hrát na tom novém serveru. A právě na tom novém serveru teďka jsem na serveru 52 a můžete začít hrát taky. A když nás tady bude hodně, tak klidně můžete založit společně nějaký cech. V tom eventu Veselé Vánoce jsou dokonce teďka garantovaný epický věci, když dáte 100 bodů v té hospodě, takže to je super. Odkaz máte dole v popisku videa, tak se na to určitě mrkněte, začněte hrát a potom spolu třeba založíme společně ten cech. Díky, že jste koukali, a pokračujeme videu. Máme tam 1500 coinů a máme tady Serge, kterého jsem zaklikla. Měli bychom dostat ještě coiny navíc, ne? Ano, měli bychom dostat coiny za to, že jsme tam použili ty powery, a teďka by nás tady mělo čekat 3x megabox, ale já ještě musím nahodit naší vánoční atmosféru. Tak,
Já mám mokrý vlasy, kámo. Si máte čepku, vemte si ji na dnešní opening. Taky, to vypadá strašně, kámo. No, lepší už to nebude, jdeme na to, potřebujeme tokeny na ty, který nám nejméně padají. A dokonce teďka nám tam nedropne ani jeden, no to si děláš srandu, kámo. To si děláš srandu. Pojďme aspoň hodně poweru, dobře, token doublery, ale poweru tam nebylo nic moc. Máme tady další, tenhle musíme zandat rychle, ať stihneme tu další oferku. Protože jsem vám to slíbil, že dáme opening, dali jste plno lajku, jak na tom YouTube, na komunitě, tak i na tom Discordu. A prostě slibuju. To, co slíbím, tak prostě musím udělat. A Barley, 40. Kámo, to si děláš srandu. Z 2 megaboxů, to zatím je dost blbý. Ale teďka by tady něco mělo být. OK damage, ale jenom jedenkrát, to není moc krát, to není moc krát. Teďka tady padáme málo power. Sandy 54, OK, aspoň na legendárku. To je very nice. Nicméně teďka máme 4 minuty něco. Dobrý, takže to se můžeme ještě v klidu uklidnit, popřemýšlet. Na koho dáme ty powery. OK, už jsem to nějak vymyslel, na koho to dáme. Samozřejmě, pokud budete cokoliv kupovat, věřím tomu, že se ještě něco na Vánoce objeví v shopu, tak prosím vás, mějte kód DESTRO v Brawl Stars shopu nebo v jakýkoliv jiných Supercell hrách. Tím mě podporujete. Děkuju vám všem, kteří si něco kupujete, gemy, oferky. Děkuju vám. Fakt vám moc děkuju každému, kdo to tam máte napsaný, protože díky tomu ty videa můžu tvořit v takových bláznivých věcech a věnovat tomu tolik času. Takže jdeme na oferku, která má 6x value. 2200 coinů a teďka by tady měl vyskočit na Ember, rozhodl jsem se, že to dám prostě legendárce, ať tuhle taky zadáme co nejdřív na 11 a 500 powerů je jako hodně, ale když to tak vezmu, tak z Brawl Passu těch powerů máte dohromady mnohem víc a jsem celkem mě zajímá, jako koho jste šli prvního, dejte mi vědět do komentářů, koho jste těma powerupama třeba z Brawl Passu nebo právě tady z těch oferek dávali co nejdřív na max. U mě to byl Spike, to víte z dřívějších videí, ale zajímá mě, kdo to byl u vás. Nicméně teďka nás tady čeká 7 megaboxů a když tam budou padat sedmičky, tak to bude dobrý. A snad příště třeba někdy budou padat i třeba osmičky, devítky, desítky, jedenáctky, ale to už bude jenom na vás, kteří jste třeba na Discordu a budete hlasovat podle toho, co budete chtít. Nicméně teďka speed, OK, speedy jsou cool fakt do těch map, kde jsou ty keře, takže dobrý, dobrý. Jsem zvědavý, jestli přidají třeba víc druhů těch tokenů, těch gearů, jako jo, protože bylo by tam jako možnost vymyslet toho mnohem víc, takže jsem zvědavý, jestli budou přidávat. Nicméně 12 Squeak, Barley, on většinou, když tam padne ten token, tak prostě tam už toho nepadá hodně, OK, ale Rico 50, to je dost, to je nice, OK. Teď jsem to zaklikl hrozně rychle a to vůbec nevadí. Další speed, nice. Speed ať nám padá, 66 Jean, tak to je taky hodně cool. To je taky hodně cool, token doublery. Tím se to stává mnohem výhodnější, ještě ta oferka, že dostáváme token doublery. Tím nás střádáme mnohem víc big boxů na Brawl Passu, mnohem rychleji, že nám to půjde, když budeme hrát. Takže to je, wow, OK. To je velice cool, 82 na Colin Ruffse. Nice. Musíte prostě takhle nad tím přemýšlet, že i když jako z oferky máte tyhle věci, pro vás je to třeba i mnohem výhodnější, protože vám tam může padnout nějaká postava, star pointy, teda star powerky nebo gadgety, ale pro mě je výhodný zase, že když tam padají token library a to může padnout vám taky, plus to můžete ještě zvýhodňovat v tom Brawl Passu, takže na tom prostě vyděláte mnohem víc. Damage dvakrát, OK, nice. Teďka tady nejspíš bude mín těch powerů, 75 ještě Mzačka tam vystřelila, OK, to bylo velice nice. Zase sedmička, resistance, tu zatím nemám na nikom, zatím jsem moc v tom neobjevil to, že bych to potřeboval využít, protože mi to nepřijde tak dobrý, ale třeba mi změníte názor v komentářích, jestli už resistance na někom máte a jestli vám to někdy pomohlo, tak mi dejte vědět. Tady mělo být další, health, OK, to taky používám často, ale bylo by dobré, kdyby nám padl na shield nějaký, protože ten jsem používal zatím nejčastěji. A je tady shield, OK, tak to je nice, že nám takhle padly, zrovna když jsme o nich začali mluvit. Ember se dopočítává ještě i do jedenáctky, teďka nádhera. A už tady vyskočily nové věci. A já jsem právě přemýšlel nad tím, jestli tady něco bude, jestli tady něco vyskočí. A ano, dámy a pánové, vyskočil tady totální extrém. A tuhle obrovskou oferku bych velice rád otevřel, ale to bude záležet jen na vás a na vašem hlasování, jestli to uděláme. No a máme tady ty free, takže to uděláme hnedka. To hnedka tady zhandáme někomu, na koho se to bude hodit. A asi když jsem začal tu Ember, tak už tu Ember prostě budu boostit, co to jde teďka momentálně. Tady ty skiny už se nám otevřely všechny. Už se všechny budou dát vybrat, jenom někteří jste se mě i ptali, že jak teď třeba to týká nebo Franka, tak těch se to teda netýká, ale že jste třeba někteří neměli tady tyto piny v shopu
A to jsou vlastně piny ke skinům, protože já mám tu vánoční nitu, vánoční Dynamika a vánoční piny, takže proto jsem tady dostal free piny. Ty skiny asi už nejdou kupovat, mám pocit, že možná šli na poslední minulý rok, nejsem si jistý, možná se vám tady někde objevujou, jo? Protože mě už se neobjevujou, jelikož já už ty skiny mám. Nicméně tady ještě nesmíme zapomenout vybrat celý shop, protože ten za hodinu končí. Wow, tam bylo hodně powerů na Broka, hodně. A tady ještě takhle Gale'a. A tady se mi už toho moc nelíbí, ale tady na tohle se třeba někdy kouknem a tady na tohle nejspíš taky, protože škoda, že tady je nějaká oferka s gemama, ale když se na to tak jako podíváme všeobecně, tak prostě je tam 6x value na všech, je tam hodně powerů, takže pokud chcete nějaký postavy vypowerovat a vzít to prostě, tak určitě ta prostřední bude nejlepší, protože tam je 650 powerpointů plus 6 megaboxů, tam to hodně padne. Zase pokud chcete nový brawlery, star powerky, gadgety, geary, tak těch 10 megaboxů bude zase nejlepších tam. Já tady toto ještě nechám, protože to nemusím vybrat teďka, to tam ještě chvilku vydrží. Nicméně, co ještě dneska uděláme, tak je to, že půjdeme na Surge, který ho dáme na max. A tady možná už to potom vymyslím sám a uvidíte to třeba na nějakým dalším videu či streamu, co jsem tam potom na něj vybral, protože celkem mě zajímá i to, který vy používáte nejvíc, takže mi to do těch komentářů dejte vědět. Ještě mi ani nestihli uschnout ty vlasy, dámy a pánové. Nicméně, pokud byste příště chtěli ten opening, tak určitě ať máte ten like tady, ať překonáme tu hranici lajků. Děkuju vám všem, co dáváte lajky, děkuju vám všem, co dáváte odběry. Používejte prosím vás ten kód Destrof Shopu a uvidíme se u dalšího videa z Brawl Stars či jiných her. Užijte si Vánoce, přeju vám hodně šťastný nový rok, šťastný a veselý prostě, užijte si ten večer, doufám, že třeba budete mít to, co jste si přáli, vy, kteří budete mít merch pod stromečkem, tak určitě nezapomeňte označovat na Insta Stories, ať to vidím, ať vás můžu přesdílet, uvidím, jestli snad uvidím všechny, protože víte, jak to ten Instagram buguje, ale budu se snažit koukat právě v ten čas, kdy si myslím, že si budete rozbalovat dárky, takže tak, dámy a pánové, pro dnešek všechno. Uvidíme se příště, mějte se hezky a čau.